Valérie Dzurová, vítězka na 200 metrů překážek. Tak jak jsi spokojená se svým výkonem? Jsem moc spokojená, chtěla jsem si zaběhnout osobák a vlastně už když jsem běžela těch 28.42 v rozběhu, tak jsem si věřila, že mi to v tom finále padne, takže jsem moc spokojená. Ano, to nebyl jenom osobák, ale třetí nejlepší výkon v historii, tak si za to ráda. Jsem fakt nadšená, vůbec jsem to nečekala, jak jsem říkala, chtěla jsem si sem pro osobák, takže to bude třetí nejlepší historický čas, jsem tak vůbec nečekala. Tobě stovka překážek nevyšla, tak co se tam stalo? Zakopla jsem asi na 6. překážce, takže to mi sebralo medaily, ale myslím, že jsem si to nenahradila na těch stovce až. Teďka si ještě běžela štafetu, tam máte taky zlato, takže jsou to dvě zlaté medaile, takže asi spokojená. Jsem moc spokojená, nechala jsem tam duši, takže to bylo skvělý. Super, děkuji moc krát za rozhovor a gratulujeme. Moc děkuji.